A jestli mi dovolíte, že bych neměl, ani nelze konkurovat po Renatě Chmelové, mít nějaký souvislý projev a myslet si, že to obstojí, v podstatě nemá cenu. Takže já vychytrale se pokusím mít pouze pár nějakých poznámek, které jsem si tedy poznamenal a které by mohly doplnit vše to, co bylo velmi hezky již řečeno. A ještě jsem se chtěl představit, jo, ale než to udělám, tak aby ještě dokud tady máme setrvačnost té energie Renaty, která si myslím, že byla klíčová v tom trojmezí, tak jsem chtěl říct si, nebo upozornit na jednu věc, jestli jste si všimli, tak to, co tady velmi správně pojmenovala, ten postup, který měli a který uplatnili, tak v podstatě bylo suplování někoho jiného. Jo, to si myslím, že je podstatné a zkusme na tom velmi trvale a mnoho let pracovat, aby ti, co mají něco dělat, tak aby to dělali kompetentně, moderně, postupy odpovídajícími prostě roku 2015 a dále. A pokud mluvíme o územním plánování, tak bychom měli přemýšlet o tom, co asi tak by si přáli naše děti a vnoučata. To suplování bylo skutečně v tom, že to, co popsala, nebyl žádný, nebo v normální společnosti by to neměl být z 80% vklad těch aktivistů, ale je to normální postup prostě územního plánovače, tak, jak by to mělo být. Jak co se týče těch průzkumů, zjištění situace, která v té lokalitě je, nebo jsem si uvědomil, ta směna, třeba ta směna těch pozemků. To je něco, o čem už před nějakými 5 lety jsem si vyprávěl a povídal a konzultovali jsme to, jak by bylo možné třeba u nás v Ďáblicích to uplatnit. A bylo to s architektem, který se jmenuje pan Hlaváček, a možná dobrá zpráva teda, že tento člověk se stal ředitelem Institutu plánování a rozvoje. Takže já tleskám tomu nahoře, protože se zdá, že skutečně věci nakonec i v té Praze se začínají sice pomalu, ale měnit a z mého pohledu měnit k lepšímu. Tak, to bylo takové extempore. Jinak mám stejnou historii jako asi předřečníci. Já tedy jsem jaksi vklad do té naší komunální politiky měl ten, že jsem byl místní, narodil jsem se tam, všichni mě tam znali, věděli, jak jsem vypadal, když jsem běhal v červených trenýrkách a nátělníku. Znali moji matku, která tam 30 let učila, vychovala x generací místních lidí, takže v mnoha věcech jaksi jsem to měl jednoduché a myslím si, že lidé s tou místní znalostí nebo s nějakou profesní schopností vložit něco do těch věcí veřejných, že ti by měli být vyhledáváni a zapojováni do celé té správy městské části. Takže z této pozice jsem se ocitl v roli aktivisty a jako aktivista jsem pak byl požádán, jestli bych mohl prostě tu kontinuitu těch akcí jaksi držet i tím, že půjdu prostě do voleb a nyní jsem tedy druhé volební období starostou. A jelikož některé věci i témata přímo naše vesnická velmi přesahovaly naši městskou část a o jejich rozhodování nebo jejich rozhodování bylo úkolem hlavního města, tak těch momentů, kde se nám zdálo, že městské části jsou upozaděny, kde jsou obcházeny a tak dále, je už tolik, že nezbývá, než se pokusit jaksi promluvit i do té celopražské politiky a tak jsem se ocitl i v roli zastupitele hlavního města Prahy. A jestli tady padla pozvánka na zítřejší výbor územního plánu, tak jsem také členem
tohoto výboru. Kdokoliv byste potřebovali nějakou pomoc, tak bude malinká, ale přesto se o ní pokusím. A omlouvám se, že jsem tady nemohl být déle, protože jestli jsem narazil ve své praxi na něco, tak je to to, že velmi málo posloucháme. Jak obecně málo posloucháme, tak málo posloucháme sebe. V tom prvním případě poslouchat právě i znamená potom umět chytře reagovat na různé zájmové skupiny, kteří něco říkají a něco jiného potřebují. Uměním poslouchat, co říkají, včas lze odhalit, o co vlastně ve skutečnosti jde. A teď mě mrzí, že tady Renata nesedí ještě, protože já se pořád obracím na ní a ne na vás, tak omlouvám se a možná, kdyby jsme mohli vést dialog, že by to bylo pro mě lepší a pro vás zajímavější. Tak to byl asi první vzkaz. Naučit se poslouchat, více poslouchat a pochopit slovník toho druhého. Pak jsem pochopil ještě jednu věc za nějakých těch 8-10 let. Každá městská část je originál. V podstatě není co radit, nelze nic, žádnou praxi nelze přenést vlastně nikam jinam. Lze se leda inspirovat při tvorbě nějaké své strategie, která vychází ze znalosti toho místa a té okamžité atmosféry, která tam je. Zní to možná nějak, nevím, jak hodně srozumitelně, ale považuji to za velmi podstatné pro ty, kteří hrají nějakou roli v těch oblastech. Pak je tu ještě jeden moment, o který bych chtěl poprosit a vypíchnout ho, a to je vnímání sounáležitosti a vnímání sounáležitosti tedy s okolními městskými částmi. To si myslím, že taky velmi pomáhá. Jak z pohledu toho pochopit a umět si definovat nějakou vizi pro tu vaši městskou část, jelikož jsme u toho územního plánu, tak to velmi pomáhá i potom, řekněme, prosazování těch názorů, anebo v jejich obraně. A pro mě to dokonce byl jeden z hlavních motivů, proč jsem vůbec do voleb šel, protože jsem viděl, kolik aktivních lidí se podílí na věcech, kde jsem cítil, že se týkají i mě, že ti lidé bojují i za lepší prostě prostor pro můj život. A tak trochu jsem se začal stydět, že tak obětují ten svůj život, což mohu potvrdit i ze svého okolí. A už jsem nechtěl na to jenom koukat a zapojil jsem se. My jsme zase měli, v té době vlastně jsme si i navzájem vypomáhali právě s podpisy a tak dále, jestli se nepletu, tak Trojmezí, Ďáblice a Klánovický les, nebo jak, že jo, byly tři první referenda, místní referenda, které se historicky v Praze vůbec uskutečnily. To je možná zase taky jeden institut, který, nevím, jestli tady předtím padl, ale připomněl bych ho, měl by se s ním šetřit, nicméně je tady místní referendum. V našem... Nakonec. Jo. Ale vím, že v té době se ve stejnou dobu vyhlásili tři první referenda. K té spolupráci ještě právě ta aktivistická spolupráce se přelila opravdu i do vedení těch městských částí. Třeba příklad mnohokrát skloňovaný Pražský okruh nebo silniční okruh kolem Prahy, těch označení je více, tak tam taky spolupráce petičního výboru, občanských sdružení a vedení městských částí je jak co do rozsahu, tak co do kvality té spolupráce, možná v Praze ojedinělá, nevím. 11-12 starostů prostě mělo iniciativu, kterou kterou podporuje řada občanských sdružení a petice za rozumný okruh. Tak to je další takový, si myslím, příklad
který může vnést trochu optimismu do toho, co je potřeba v mnoha případech dělat. Tak. V těch diskuzích o tom, co to je územní plánování, se vyskytuje ještě jeden jev, na který bych taky pro vaši práci rád upozornil, a to, že městská část a její hranice nejsou žádné přirozené hranice. V tom hledání té komunikace s občany si myslím, že pomáhá, pokud si člověk toto uvědomí a pokud umí jaksi dešifrovat, které ty lokality jsou tou přirozenou komunitou. Na menších městských částech to může být třeba jedna, dvě, na velkých městských částech tam prostě ty metody komunikace, myslím, že musí být dost podstatně jiné, a ta fragmentace na nějaké přirozené celky, ať už jsou nějak definovány tou historií, krajinou a těmi nějakými prostě prvky té komunity, ty si myslím, že velmi pomáhají k tomu, jak je najít a jak s nima potom účinně komunikovat. A je to jak směrem k té komunikaci, tak samozřejmě pokud přemýšlíme o tom územním rozvoji na městské části, tak si myslím, že architekt, urbanista, který se k tomu pro vás má vyjadřovat, pokud nehovoří o nějakém historickém uspořádání, pokud se nedívá do minulosti, pokud nemluví o historických stopách a tak dále, tak tu něco není v pořádku. Ono to souvisí, jak ty možnosti projednávat ty věci, jak ty lidi vtáhnout do těch záležitostí, souvisí s kvalitou přípravy těch územních vizí. Pak tady mám heslo kontinuita. To, co tady třeba na příběhu Renaty Chmelové bylo řečeno, tak opět bych vyzval, poprosil. Mám osobní zkušenost právě s tím, že člověk pracuje 20 hodin denně zadarmo. I jako starosta jsem prostě 10 hodin starostoval a po nocích jsem potom jako ještě jaksi to dojížděl, takový ten aktivismus, aby to všechno jelo dál, a to se nedá vydržet do nekonečna. Takže ta spolupráce v rámci možností, tak jak se to snad daří i nám ještě třeba v Ďáblicích, tak je skutečně tak nějak jako velmi propojit tu spolupráci těch sdružení a té městské části, nebo těch zastupitelů a těch takzvaných politiků komunálních. No a nejlépe, aby to prorostlo i s pomocí voleb, a aby tito lidé byli navzájem namícháni, a nemusí všichni prostě mít stejnou vlajku nad sebou, ale to prorůstání vidím užitečné v tom, že ti lidé vedou ten dialog o budoucnosti městské části, vedou na různých úrovních, na ulici, v rámci těch různých aktivit, sdružení, mezi organizátory, ať už je to ples nebo nějaký běh přes trojmezí, nebo na půdě komisí a zastupitelstev městských částí. Tak, pak tady mám počkrtnuté heslo soused. I některé drobné symboly někdy pomáhají v té nalezení blízkosti těch lidí a jejich zapojení do těch, jak se říká, věcí veřejných. Takže před pěti lety, možná ještě, není to zas tak dlouho, jsem prostě v jednom svém z prvních článků prostě oslovil místní lidi: vážení spoluobčané, milí sousedé. A to sousedé jsem začal jaksi hrnout pro někoho možná křečovitě v těch prvních fázích, ale lidi si na to zvykli.
Teď už to slovo soused používá mnoho a mnoho lidí a objevuje se v dalších článcích anebo v různých prohlášeních a tak dále. A jsem za to rád, protože ten vjem toho sousedství si myslím, že je něco, co nám může pomoct zbořit mnoho bariér. A pokud ten úkol můj byl trochu hovořit o tom, jak my jsme naložili s tím zapojením veřejnosti do toho dění, no tak teď jsem to trochu naznačil. Samozřejmě každá ta lokalita je velmi specifická. Někdo má ochotníky a přes ochotníky se dá úplně všechno. Někde máte 3 autoservisy. Neznám lepší informační kanál, než mít na své straně ty místní servisáky. Někdo se tamhle velmi směje. Získal jsem přes takového jednoho servisáka i výborné kolegy k další spolupráci. A potom možná nemysleme jenom jakoby skrze ty pro někoho možná až odborné informace, které třeba jako Renáta Chmelová tady měla. Já si myslím, že ta komunikace je ve všem a pro mě jako klíčový motor toho všeho je aktivita a ochota lidí čímkoliv jako přispět pro ten místní život a pro kvalitu toho místa, toho prostředí. Ten, kdo jednou za rok zorganizuje pro děti nějakou bojovku někde v parku nebo v háji, ten, kdo jednou za rok zorganizuje cyklový let nebo volejbalový turnaj nebo cokoliv, domnívám se, že dělá velmi mnoho právě pro tu přirozenou komunikaci jako v tom místě, která pak jednou za čas je je velmi užitečná, respektive bez ní se neobejdete, pokud pak dojde k nějakému problému třeba a je tu a přijde investor, se kterým je potřeba nějak jednat a musíte mít lidi za zády. Ti lidé moc vám nepomohou asi v tom směrem k tomu v uvozovkách vnějšímu nepříteli, ale musíte mít jaksi krytá záda a to se bez těchto lidí neobejde. Sázet stromy, organizovat tancovačky, divadlo a tak dále je základ všeho toho, na tomto je potřeba potom stavět prostě jakoukoliv, řekněme, potom tu krizovou komunikaci, která může nastat. A pak je to schopnost vidět ty místní témata. S dovolením řeknu, že snaží je mít jaksi ty negativní témata, to, když se proti něčemu bráníte. Tak snad jenom, abychom nezapomněli, že ten územní plán není jenom o tom, abychom hledali všechny ty šlendriány, ale ono se i proti těm šlendriánům jako lépe brání, když máte tu pozitivní vizi, když víte, kam směřovat to vaše místo k žití. A ty témata by měly mít příběh. Tak to je další taková možná moje zkušenost. Dobrý příběh. Dobrý příběh, lidé mu více rozumí a lépe ho přijmou. A snad vzpomínka nebo upozornění, kromě servisáků, ještě na jedno takové podhoubí, které se nám velmi osvědčilo, a to je děti, škola. Takže padla tady i nadace VIA. I nám se povedlo vlastně jako skloubit mnoho z toho, co již tady bylo řečeno. Byla to spolupráce opět už mě třeba jako starosty s občanským sdružením. Viděl jsem obrovskou příležitost. Právě jsem přemýšlel, jak odprezentovat některé naše investiční záměry v obci. V tu chvíli pro občanská sdružení byl vypsán grant na tyto témata.
Dohodli jsme se, já vymyslel projekt, občanské sdružení si ho přisvojilo, požádalo, finance přišly, nadaci se velmi ten náš projekt líbil a my jsme udělali takové půlroční projektové vlastně vyučování ve škole, kdy architekti chodili za učiteli, za dětmi, měli jsme tam s nimi několik besed, povídání a udělali jsme akci Děti hledají své náměstí. Bylo to o poměrně významném zásahu právě do rozvoje obce, kdy vlastně celé centrum, které jak si třeba u nás chybí, tak bylo nějak pojmenováno, udělali jsme stavební uzávěry a tak dále, tak dále. Ale to, co chci říct, je, že bylo úžasné, jak skrze ty děti jsme opravdu zapojili úplně každého, babičky, tatínky, maminky. Ty děti potom byly úžasní, každá třída zpracovávala po svém nějak ten projekt, některé třídy vyrazily do ulic a dělaly průzkumy, jiné modelovali prostě architektonický model náměstí a ta kreativita byla obrovská. Vítězové potom i měli nějaké zase ceny, šli na procházky s architekty po Praze a tak dále. Co bylo ale podstatné je, že opravdu učitelé se k tomu stavěli divně a co to bude a tak dále. A tyto všechny podezření byly úžasný nosič prostě té informace. Tátové v hospodě se rozčilovali, že prostě mají doma s těma svýma parchant tam zase sedět a něco tam lepit, takže se jich ptají pořád na něco a oni nevědí, jako co to je a tak dále. A tak to tak všichni rozebírali a maminky, když vyzvedávali děti ze školky, tak si to tak navzájem sdělovali a během 2 měsíců prostě celé Ďáblice věděli, že jsme si vydefinovali s architekty celou lokalitu a rozvojový postup centra obce. Já už bych to dál nenatahoval. A děkuju vám za trpělivost a slyšení. A ještě mě napadla jedna věc. A děkuju teda za a programové prohlášení Rady hlavního města Prahy. Aniž bych chtěl nějak tady prostě dělat politiku a prezentovat současné vedení, vůbec ne. Ale je tam ještě jedna věc, jedna zpráva, která si myslím, že s tím, co tady si povídáme, hodně souvisí. A to, že na několika místech velmi výrazně je tam napsáno, že, a je otázka, jak se to bude naplňovat, a to prosím hlídejte, ale že názor městské části je pro rozhodování velmi významný, ne-li klíčový, minimálně v mnoha věcech. Co se týče územního plánování, určitě to tak je. Je to tam dokonce takto deklarováno, pojďme to uchopit a pojďme tuto záležitost vyžadovat. Ovšem, nesmí ten názor městské části být v neprospěch veřejnosti, což se také stávalo.